Čau, jsme zpátky u Her na přání. Tentokrát tenhle slavnostní den, kdy mám 1000. odběr. Tady je hra, která je pro několik z vás. Je to hra, která už poprvé vybíral můj generátor náhodných čísel. Jsem si sepsal prostě všechny vaše přání a jich opravdu několik desítek a prostě jsem se vygeneroval náhodně, kterou hru si zahraju, protože už opravdu mě nenapadlo, jak to nějak spravedlivě vybírat. Takže tady hra Kometa Brno versus HC Olomouc a je to hra pro Skepaka25CZ, pak vidím, že si ji psal Honza Zbořil, pak jsem si všiml, že psal Kometu proti Olomouci i Michal Ondráček a i další z vás tam zmiňovali oba dva týmy, takže je to samozřejmě pro všechny, který mají rádi, buď to jeden nebo druhý tým. Já budu hrát za Kometu, hrajeme na ledě hostů, to znamená hrajeme v Olomouci. No a samozřejmě musíme se trošku dát pozor na jejich kapitána Pavla Pateru. Musíme dát pozor samozřejmě i na brankáře. Trvaj v bráně Olomouce má v téhle hře docela formu. No a my máme bráně Martina Faltra, kterýho jsem tam dal místo Marka Čeliaka, který je v téhle hře jako jednička a tohle mi kvůli tomu, že Falter tady má hodnocení myslím, že až 79 dokonce. A což je o dost lepší než Čeliak, takže doufám, že třeba mu to půjde líp a nebudeme dostávat tolik gólů. Takže tady nahození do našeho obrané třetina, můžeme tady do zápasu. Hanzlík za naší bránou tedy získal kotouč, Ostřížek už je dopředu a Čermák zahajuje útok Komety. Čermák, Ostřížek. Oh, první třeba gól! Haha, tak tentokrát si Trvaj vybral slabou chvilku. A inkasuje hned stav po první střele tohle zápasu, jestli se nepletu. Skutečně David Ostřížek tentokrát mířil dobře. Byl se byla hezká přihrávka. Ostřížek tam udělal kličku. A pak je možný, že teda Trvaj měl trošku zacloněný výhled. Každopádně ten gól, teda si myslím, že musel Olomouc překvapit. Takže tady dá opět vazování Patera proti Korejsovi. Korejs výborně, vyhrál vazování. Burian na křídle, nás je podle mantinelu, tam je Vondráček. A hezká přihrávka na Korejse, ten střílel, bohužel vedle. Burian teď ještě vybojoval kotouč, ne, Zuzi nakonec ho získal a Olomouc se vrhá do protiútoku. Buc teď hezky to udělal. Patera. Ondrušek, pozor na tuhle přihrávku, tam byla trošku problém z naší strany, tady tam bylo sekání a Olomouc vyrovnává a myslím, že Pavel Patera, kapita Olomouce se postaral o vyrovnání. Buď jsme tam krásně nahrál tu přihrávku, tam bylo trošku nedorozumění naší obraně. Mám pocit, že tam byl i snad faul, že měli výhodu Olomoucí, tam bylo právě, tam se viděli to sekání, no a Patera tam byl sám. A bohužel nemílí se takovéhle situací, takže stav je 1-1 v polovině první třetiny. Takže musíme se samozřejmě soustředit dál na naši hru, nechat se rozhodit tím vyrovnáním. A Vasobauer stihl ten kotouč dřív, výborně, Prázek, Davana dočekala a ten může zahájit protiútok, dočekal, zkouší stahovačku, dočekal, ale neměl tam prostor, stále drží kotouč, ještě dal Vasobauer a to zkoušel před bránou, ale přidávka byla zblokovaná, škoda, dlouhý, pozor na dlouhého, docela dobře vysíl, pozor ještě dorážka, bohužel tam druhý gol naší síti. Ou, tak to je nepříjemný, Falto stačil jenom na první střelu, ale tu dorážku Jakuba Hermana už bohužel byl krátkej. Asi bych mu to nedával za vinu, každopádně Olomouc se tady dostává do vedení. Otáčí tedy průběh první třetiny. Tak to ještě vidíte. Falto už na tu dorážku Jakuba Hermana nestačil. Nevadí, nevadí, musí hrát dál. Já trošku zkusím přidat na tlaku. Takže Čermák zkusí proti Matajovi vyhrát zvání. Povedlo se, skvělý, Kempný, Ostřížek. Ostřížek, zpátky na Čermáka. Ptáček, ptáček! Ale Laš mu zastřihl křídla trošku a odzbojil ho. Pozor na Mataje na druhé straně. Na druhé straně Hrňa, ten už tam v Olomouci ani není, ten už je zase zpátky v Třinci, jestli se nepletu. Hrňa, pozor! A ještě přidávka na Laše, ale nakonec se snad ubránil, podedl sám vyhodit ten kotouč, tam byl trošku zmatek v naší obraní třetině, pozor, Vyrovalík nahazuje opět. A tam bude sám Ostřížek dřív, výborně, a teď trošku v klidu by se měl rozehrát a snažit se co nejdřív vyrovnat, výborně Ostřížek, hlídá, teď Kempný měl problémy a Zuzin tvrdě zastavil Kaňu a Čermák mu to vrátil tam mimo záběr kamery, Pateru jsme taky srazili, výborně, upukoval ještě Majeský, Patera výborně a Peterton, náš kanonýr, jde dopředu a má docela prostor, Peterton, klička, krásná akce, ale nakonec brankář Trvaj vyráží, převedl dobrý zákrok, ještě jedna střela. Opět sražená mimo brankoviště. Teď tam Kuboš bojuje o mantinelu, ale byl přišpendaný a buď se jako kuku a pozor na Zuzina, je to jeden na jednoho. A Zuzin naštěstí odjel mimo střeleckou pozici ještě Buc.
A krásně jsme to udělali a Petr tam opět má příležitost jít dopředu. Petře, tak co? Zkoušel to backendem, ale trvá jeho, nedovolil nic. Ještě Petr tam získal kotouč, opravdu to udělal teď skvělý akce během posledních asi 3 minut. Ještě pokus o střelu, Němec to zkoušel backendem a trvá už. Nepustil puk do hry, je tady konec první části hry, ve který bohužel prohráváme 2-1. Nicméně myslím, že na konci té první třetiny jsme se dostali do dobrých šancí a chce to tedy vytrvat. Takže vydali jsem vazování Brně, Dlapa na Hrušku. Tak, nejít spoluhráče by to chtělo teď. Hruška stále drží kotouč. Ton! Krásná střela, ale zblokovaná. Němec. Zkouší to Maltona, tentokrát se Petr Ton nemýlil a vyrovnává na 2-2. Tak to je skvělý. Jsem rád, že se mi podařilo dát gól i za něj, když to tak řeknu, protože opravdu je to výjimečný hráč. Hráč, který má samozřejmě už roky, ale pořád patří k nejlepším v lize. No a myslím si, že Kometa v něm získala hodně dobrýho střelce, no a dokázal to mimo jiné v tomhletom zápase. Takže 2-2, skvělý, vyrovnáno, je tady pořád začátek druhé třetiny, takže zápas je pořád otevřený. Kepný, teď musíte stihnout kotouč, povedlo se, a jdeme dopředu. Čermák to zkouší po křídle, tak co, vymyslí něco, zkoušel nastřelit na bránu a teď docela ten puk tam skákal na to brankovišti. Patera na druhé straně pro změnu, dává to po mantinelu. Až za bránu a tam jsme byli výborně. Kempný to tady rozehraje s ptáčkem na Kaňu a Kaňa přes celý hřiště, výborně, ještě na Kaňu a gól, tak to je hezký gól. Tak teď trvají, ten puk sice zachytil, ale vypadl mu, nebo propadl spíš, abych to řekl přesnějc, za svý záda a Jan Kaňa, teda pojďme se na to podívat, že tady je takový docela gól, takový atypický, hezká přihrávka a teď nevím, jestli to šlo pod ramenem, no to už se každopádně nedovíme. Mimochodem tyhle dva týmy teď v extralize jsou těsně vedle sebe v tabulce. Brno je čtvrtý, má právě nějakých 47 bodů a Olomouc má ztrátu 6 bodů, má 41 bodů. Každopádně já si myslím, že Brno se rozhodně dostane do playoff, o tom snad není pochyb. Bude to velice zajímavý, jestli třeba bude lepší než Sparta nebo ne, na to jsem hodně zvědavej. Bude to vždycky Brno a Sparta, to jsou teď souboje i díky Petrovi Tonovi samozřejmě trošku vyhrocený. A je to vždycky dobrý hokej, když na to člověk může koukat. Tak pozor, Mataj. Takhle celá Dujsík zachraňuje Hruška, může dopředu. Je tam ale sám. Stále Hruška, naznačil si ještě Němec, gól! A kdo to byl, Němec? Nebo Petr Ton? Vymyslel, právě nebyla teč, ale podíváme se tedy na záznamy, se nám režim nabídne. Tak je to Vojtěch Němec, opravdu tomu je přičtená tenhle ten gól. Vidíte se, Hruška nedivil, hezky naznačil silu, pak to přihrál Němcovi a totálně tím zmátl Trvaje, který asi očekával právě tu střelu a tady ta přihrávka mu zkazila plány. Takže vedeme 4-2, to je super, otáčíme zápas z 1-2 na 4-2, skvělý. Takže ptáče, Kempný a jdeme dopředu, Korejs opět. Přišel na Mondráčka, Mondráček tam mu najíždí ještě Burian, ale netrefil ten kotouč na poslední chvíli, škoda. Ale pozor na Kucharčíka. Hezky jsme ho nezastavili, jsme ho nakonec, pozor ještě Kucharčík, stále drží kotouč. Ještě střela od modrý čáry vedle. A pozor na tohle střelu. Vondráček před bránou odvedl dobrou práci, výborně. A ptáček tam snad vybojuje puk. Povedlo se, dobrý. A Korejs ještě jde dopředu. Korejs! No nakonec ho tam ještě Houdek zastavil, ale měl co dělat. Opravdu ten kotouč tam skákal. A teď pozor na Maroše, ten už zakládá útok Olomouce, ale zbavila se. Udělal trošku chybu a zbrkle rozehrával a Olomouc přišla o pásmo. No ale teď jsme faulovali. No a vypadá to, že za háček půjde ven Tomáš Vondráček. Pojďme se jenom podívat, jestli to je fakt ono, ale já jsem tam trošku, přiznám, asi hákoval. Ale tak počkejte na to, jo. Bylo trošku zbytečný v neutrálním pásmu. No nicméně máme dvojgólový náskok a já doufám, že to tady ubráníme. Takže navazování dočekal proti Paterovi a zkusíme tedy první oslabení v tomhle zápase. Patera byl úspěšnější, Vyrubalík a Zuzin nespracoval ten kotouč a vypadá to, že dočekal se zmocnil, výborně a dočekal, má šanci na break, tak pojď, ve vlastním oslabení dočekal, byl vytlačený, ještě zkoušel na Fassbauera a nakonec je tady přerušení hry. Tohle byla velká šance, tam Zuzin opravdu měl trošku problémy a nakonec jsme z toho těžili my a vytěžili jsme pásmo. Ptáček dává na modrou čáru, ta střela šla vedle a nakonec Vyrubalík si zmocnil kotouče, ale ještě výborně dočekal znovu, ale vedle. Vassebauer tam trošku nepříjemný rozhrávku Olomouce, Buc, ale už na druhé straně Zuzin. Buc, krásně Vassebauer, ale udělal chybu, dal si vlastní gól.
No tohle je nemilý, to jsem zase udělal nechtěl. Vlastně Bauer když jenom odmáchnul ten kotouč, jak bych to řekl. Takový ten pohyb toho hokejku, kterým plácne do kotouče, on letí. Ale bohužel povedlo se mu to přesně na brankáře Faltra, no a ten samozřejmě byl překvapený, zaskočený, no a takže takhle Lacino přichází Olomouc ke gólu a snižuje na 4-3. No a využívá tedy papírově přesilovku, že řeknu. A je připsám Paterovi ten gól, asi byl poslední z hráčů Olomouce, když si dotkl puku před tímto gólem. Takže to není úplně skvělý průběh zápasu, nicméně pořád vedeme. Pozor na Diviše, krásně, Ruška ho tam obral a Petr Don si musí počkat na ten kotouč. Stále Ton, nedostal se ke střele, ale ještě udržel puk. Ton, Ruška, Dlapa. A Petr Komoš leží mezi kruhy a krásná střela, trvají byl ale připravený. Pozor na Hermana. A nakonec u kotouče pořád Herman, Diviš. Krásně zblokovaná přihrávka, Dlouhý se musí vrátit až na půlku hřiště, stále Dlouhý. Trošku zepříjemně rozhrávka, výborně! Troška tam na chvilku se vrát Dlouhému kotouče, ale opravdu jenom na chvilku, teď už je u kotouče opět Diviš a v naší obraně třetině. Stále Diviš, pozor na něj, krásně, Falter teď, dobře zasáhle ještě, Mataj před naší bránou. Výborně, Falter tentokrát nás podržel, ale pozor, bude tady další přesilovaná Olomouc a za co? Tak to jsem teda nepochopil, Němec to vypadá, že bude vyloučený. Aha, no dobře no, tak to jsou takový ty NHL 15 fauly, když si lehnete na zem a zakopne o vás protihráč, tak jdete ven, no. No OK, dobře, takže musím se bránit, tentokrát doufám, že si nedáme žádný vlastňák, to už by mě naštvalo. No teď je taková skrumáč, Patera, Houdek, Pavel Skrbek od modrý a bohužel je vyrovnáno, takže Olomouc využívá druhou přesilovku za sebou a dramatizuje utkání minutu a půl před koncem druhé třetiny, takže bohužel. Jako bych to se chvilkou neříkal, hlavně nedostal vyrovnávací gól a je to boom a je to tady. Pavel Skrbek vystřelil krásně, vystřelil po ledu, řekl bych, že to bylo mezi betony, brankáře Faltra a trestá nás tedy za ten zbytečný faul. No a hrajeme tedy od začátku. Takže nesmíme se samozřejmě nechat tím nějak zklamat. Čermák vyhrál zavání výborně, ostřížek. Čermák! Oh, hezká střela nad vyrážičku. Houdek za bránou, Patera. Zuzin. A poslední sekundy druhé třetiny jsou tady. Pavel Patera ještě krásně se tam vymanil jednou z našich hráčů. Houdek nahazuje na bránu, výborně, tam byl Čermák. No a ještě pozor na tuhle střelu. Falter vyráží. No a je tady konec druhé části hry, ve které jsme sice vedli už o dva góly, 4-2. Dokázali jsme dát hodně gólů, ale bohužel Olomouc na konci druhé třetiny dokázala vyrovnat ve dvou přesilových hrách i díky jednomu vlastnímu gólu. Takže hra je pořád otevřená, je to nerozhodně, je to velmi napínavý zápas, doufám, že se vám to líbí, padá hodně gólů konečně. Němec teď byl dobrý přídecký příležitosti, ale se rozkotral na Cibákovi a Maroš zakládá proti útoku Olomouce. Maroš zaváží kotouč sám až vedle naší brány, až dokonce za bránu, stále Maroš, pojďte se, zkoušel, nepříjemnou přidávku před Faltra a Petrton našel se střelec, autor toho druhého gólu. Petrton, hezká střela, trvají, měl trošku problémy, nevěděl přesně, na ten kotouč má, jestli mu nepropadl mezi betony, takže přerušil hru a bude se vazovat před jeho bránou. Výborně, že opět Čermák proti Paterovi na vazování. Tak já doufám, že bude náš hráč úspěšnější. Nepovedlo se, nevadí, Zuzin. Stále Zuzin. Kouká, komu mi nahrál a trošku se jim tam znepříjemnili tu situaci, Zuzin teď nakonec nahazuje a tam je Ptáček, poslal nahrávku po mantinelu Kempnému a ten jde dopředu. Tak co, vystřelíme nebo ne, nahrávka, bylo to dobře míněný ta nahrávka dozadu, ale bohužel tam nikdo nebyl. Ptáček tedy musí v ptačí spolupráci s Káňou, škoda, že tam není Korejs, to by se doplňovali tohleto ptačí trio. No každopádně tady offside, tady jsme tam trošku najeli mimo pozici. Korej se konkrétně navazování, bohužel neuspěl. Pozor na Laše. Stále Laš nahazuje až po pravici na brankáře Faltra. U puku jsme my a můžeme dopředu. Vondráček. Stále Vondráček zkouší různý kličky. Vondráček. Váha s vyhrávkou. Zkouší okresa modrou na Kuboše a ten trefil jenom brankáře, trvá je. Škoda. Korej se ale vybojoval kotou za bránu. Burián a hezká střela. Tohle byla dobrá kombinace, pozor na Hrňu na druhé straně. Mataj, pozor na Mataj, dělá mu tam moc prostoru, to by se neměl zkoušet, Láš tam je sám. A krásně, Falter. A dobře jde opět Korejs, Vondráček. Stále Vondráček.
Tak co zkoušelo, tak tohle nemohlo projít. A teď musíme na druhou stranu pozor na Diviše. Stále Diviš. Tři hráči se vrhali a tady ta střela šla na štěstí na bránu. A ještě Laš tam drží kotouč ve prospěch Olomouce. Stále Laš na bránu, Diviš tam byl nebezpečný pozici, ale naštěstí jsme mu vzali puk a vyhazujeme přímo na trvaje, takže to není zakázané uvolnění, můžeme vystřídat rychle. Laš je u kotouče. Hermán. A neví co dál, tak nahazuje a tam budeme my. Takže Duisík bude moc rozehrát. Němec, Hanslík a Ondráček. Přebírá kotouč a výjíždí do točné třetiny. Štěvondráče zkoušel hezkou střelu, byla blokovaná. Němec se už nespracoval ten puk, nedostal se ke střelu, ale stále Němec. Ještě jedna střela vedle brány. Škoda, dlouhý teď za bránou. Zkouší rozehrát akci Olomouce. Ještě 5 minut do konce třetí třetiny. Stále je stav nerozhodný 4-4. Tolik gólů jsme takhle neviděli ve hře na přání dlouho. Teď musel Falter zasahovat na tuhle tu překvapivou střelu. A dopředu můžeme se my. Němec. Hruška, tak co teď? Tak tam nikdo nejel, nevím, proč ty ostatní tam nepřijeli. Si střídali, nevím. Hanslík byl vám to dole, Buzo hezky srazil a bohužel se přišlo kotouča v nebezpečné situaci, výborně. My jsme tam zblokovali tu střelu a vyhodili se puk, ale není to zakázané uvolnění, ještě je tady akce Olomouce Bulls, pozor, ještě minuta a půl, Patera u kotouče, krásná stavačka, Pavel Patera, obchází tři naše hráče, podívejte se. Teď nás zachránil Falter a podívejte se Paterák. Teď obešel půlku našeho týmu, to není možný. Ostřížek teď na druhé straně, zkusí mu to platit Čermák. Hezká střela, ale bohužel vedle a tak tohle je nepříjemný. 46 sekund před koncem budeme hrát oslabení za zbytečný faul v útoční třetině. Tak tohle rozhodně trenér nebude mít radost a já taky ne. Tak pozor, teď musíme se ubránit. Houdek, zkouší ještě Cibák před bránu, výborně Falter. Ještě Olomouc má kotouč, Maroš. Pozor, přihrávka Cibáka a bohužel je tam pátý gol na šestíti, půl minuty před koncem třetí třetiny. Tak to je studená sprcha a Olomouc totálně otáčí vývoj zápasu. Ach jo, tak tohleto teda jsem naštvaný, protože tady to si myslím, že mohl Falter chytit, ale v první řadě jsme neměli faulovat rozhodně. To je ten hlavní důvod. No a Olomouc ze stavu 4-2 obrací na 4-5. Je to opravdu tedy napínavý zápas. Olomouc na začátku vedla 2-1, pak my jsme vedli 4-2. Nakonec nám to takhle vymklo z rukou. Ale ještě máme šanci, jedna střela na bránu, ale trvají byl na místě. Poslední sekundy, tak co chtělo by to ještě zmocnit se kotouč, ale má ho bohužel Buc a nechce nám ho odevzdat, to vypadá. Teď jsme nakonec vybojovali kotoučmi, ale nepodali se nám rozehrát. Táčkovi to nešlo dneska nějak. Pozor, že Patera tam si dával. No a už se bohužel nic nestane. A bohužel Kometa tady prohrá po napínavém souboji s Olomoucí 5-4. Ale myslím si, že to byl hezký zápas. Padlo 9 gólů, to už se mi takhle dlouho nepovedlo. A byly to docela pěkný góly. Střelecky měla Olomouc o jednu střelu navíc. Pavel Patera 3 body, skutečně dneska byl mužem zápasu. A já vám děkuji za pozornost, mějte se a čau.